Je 5 hodin ráno, Michal má skvělou náladu a my odlítáme do São Paula, do Brazílie, podívat se na kávovou sklizeň. Tak nám držte palce, ať jsou kávy to skvělý. To je náročná práce. Musím se obětovat a strávit 12 dní v pracovní Brazílii. Jsme právě přistáli v São Paulu v Brazílii. Dáme si první kávu, vaří nám tady místní barista. São Paulo je skutečná megapolis. Má 22 milionů obyvatel a potkáte tady všechny možné kultury, tradice a národy. Má třeba úžasnou japonskou čtvrť s skvělým jídlem, ale nejenom japonský. Každou neděli je tady prostě takovýhle stánky s jídlem, které jsou kombinací místní a japonské kuchyně. A je tady úplně skvělá atmosféra. Pavel teďka přines náš lístek a ten je podobně velký jako vzdálenosti v Brazílii, které jsou opravdu neuvěřitelné. Je to super potvrzení. S Pavlem a Michalem se vydáváme do kávového regionu Alta Mogiana na severu státu São Paulo v okolí města Franca za farmáři Paulem a Ederem. Kromě farmářů a jejich rodin se potkáme také s Evandrem Trachtou, českým honorárním konzulem v Bataipora. Čeká nás několik hodin intenzivních dní, kdy projdeme řadu farem v okolí, budeme degustovat kávy a probírat vše od pěstování po zpracování. Budeme se dělit o naše know-how, zkoušet různé přípravy kávy a znovu ochutnávat, zjišťovat detaily sklizně a snažit se tak přesně vysvětlit i najít kávy, které hledáme a chutě, které nás nejvíc baví. Tak tohle je pohled do údolí, ale člověk si musí uvědomit, že tady je asi 100-metrový vodopád. Ten problém dneška trošku je, že je čerstvě po dešti, se dá jít až úplně k okraji toho vodopádu. Aspoň takhle vám chci zprostředkat jako naprosto fantastický výhled a tu úžasnou scenérii. Meu cafezal em flor, quanta flor, meu cafezal. Michal právě sklízí své první kafe takhle mechanicky. Je to docela zážitek zjevně. A kromě sklízení kávy, detailního zjišťování zpracování je samozřejmě důležité to všechno kontrolovat degustacemi. Stejně tak bylo zásadní vidět předexportní přípravu, třídění jak váhové, velikostní, tak i optické. Paul, jeho syn Paulino, Eder a všichni další na farmách byli skvělí. Dohodli jsme detaily dlouhodobé spolupráce a už teď se moc těšíme, až budete moci kávu za pár měsíců ochutnat i vy. A protože život není jen o práci, samozřejmě jsme stihli i skvělé jídlo. Dost místní pálenky ze třtinového cukru kašasy a celé řady dalších radostí. Po intenzivních 5 dnech na farmách jsme se vydali 1000 km přes stát São Paulo až k řece Paraná do města Bataipora, které založil v 50. letech Jan Antonín Baťa. Dědeček Evandra Trachty, Jindřich Trachta, byl za projekt zodpovědný a následně se stal dlouholetým starostou města. Evandro je dnes honorární konzul České republiky a v Bataipora tak můžete najít turistickou trasu klubu českých turistů, ale třeba i krásnou Moravskou bránu a dostavuje se i kaplička s replikou pražského jezdoáku. Setkali jsme se se skvělou rodinou Trachtů, s pilotem Fernandem a Růženou a především s babičkou Marianou, která ve svých 90 letech si naprosto přesně pamatuje zakládání města s revolverem u jednoho boku a mačetou u druhého. Moc všem děkujeme za úžasný čas Bataipora a těšíme se, že snad brzy budeme zpátky. A dneska jdeme odsaď z Bataipory zpátky do São Paula a to nám bude trvat teďka 12 hodin v autobuse přes noc. Jak se cítíte? Skvělý. Jo, jdeme si dát ještě tadyhle pivo do hospody u Tigra. Předtím, než vyrazíme. Poslední den jsme strávili ve skvělé kavárně Kofíla a hurá domů za dalšími kávovými dobrodružství. Děkujeme za vaše sledování a těšíme se za vaše komentáře, lajky a sdílení našeho videa. Mějte se fajn, hezký den.